Ahoj. Tady levitující akusticko-antropomorfo-genetický komplex jménem Viktor Avatar Morphogenetum 3/2x2/4 minus levitace času percentil odmocnina konstanta červené led světlo alaha ahasver alasvinum eloquence fluidum denominace. Před nedávnou chvílí ad momentum millennium věčnost v čase katalogu věčnosti střih montáž opia očí střih střih okamžik střih mžiká čepelí dvojčepelí úží se štěrbina času dovnitř. Před nedávným fenoménem času byl jsem svědkem fenoménu audioakustické performance pana Suchánka, který vysílal morfogenetické elementární frekvenční vlny transfúze prvků periodické tabulky do audiosonicko-noizických vzorců vysílaných na percepcí perceptů recipientů audiostrukturální vlny. Tyto vlny byly pro mne inspirativním pojmem, aktem v časoprostoru onoho zjevení 21. století v onom disruptivním, nasazený, kontinuálním setu pojmosloví vln časoprostoru. Můj mozek je definoval, reflektoval a fungoval a reaktivoval se způsobem, jaký je pro mě nový v konceptuálním rámci tohoto performativního schizmatu oné jediné vlny transfluidum ad equincinium. Ony vlny byly rovnocené v hlasovým pártům, které ve svých abruptivních čepelích vyskakovaly jako vlnopojmosloví času, vlnopojmosloví audioperceptivních struktur ven na osciločáru rovníku člověka v jeho nuantivní percepci dovnitř znovu a znovu jako percepce fluida, jako receptivum koloběh vln. Tyto hlasy, noizové strukturální pochody ambientně fluidních dun, vln, plnočepelních, svlačců, svraštělých, vlásečnic na poli časoprostoru, oscilující hlas Stephena Hawkinga, jeho scientifilní pojmosloví, uchopení časoprostoru, subjekt, levitace, objekt, dvojdualita, dvojjedinost, nejednotnost, nedvojnost. Čepele nahoru, dolů, auditivní percepce fluida, nuantivní vlny, sem a tam, znovu a znovu, dvojjedinost, nedvojnost dvojčepelí, hlas elementárních struktur, divadlo na orlí, performativní vize, experimentální dikce, syntax, flow xy na druhou, pod duhou, voilà.